Krásný den, milí diváci. Prázdniny jsou u konce. Začal nový školní rok a s ním tu jsou i nové díly pořadu s hejtmanem na rovinu. S hejtmanem Plzeňského kraje panem Josefem Bernardem. Dobrý den. Dobrý den. Pane hejtmane, moje první otázka zní, co kraj zajišťuje v oblasti školství. Je to několik desítek školských institucí. Nejvýznamnější jsou střední školy a samozřejmě gymnázia. A my se o ty školy staráme tak, aby byly důstojné, aby tam bylo co nejlepší prostředí pro naše žáky. A ročně nás to stojí zhruba 80 milionů korun. A vedle toho realizujeme řadu soft projektů na podporu jazykového vzdělávání, environmentálního vzdělávání, na podporu studia technických a přírodovědných oborů. Aby si to diváci dovedli představit, kolik škol kraj vlastně provozuje? No, je to 78, je to neuvěřitelné, školských institucí. Nejvýznamnější jsou, jak jsem zdůrazňoval, střední školy, těch je 43, z toho 12 gymnázií. Vedle toho základní školy speciálního typu pro neslyšící, pro zrakově postižené a takzvané speciálky, a dětské domovy a nechci zapomenout na základní umělecké školy. Já sám jsem absolvent základní umělecké školy, hrál jsem na klarinet. Přiznám se, že mě to moc nebavilo, ale přece jenom mě vycepovala, že jsem schopen něco zahrát. Prázdniny jsou samozřejmě důvodem k různým rekonstrukcím a změnám na školách. Hmm. Tak jaké vy jste konkrétně provedli ve školách Plzeňského kraje? Jenom abyste si udělali představu, v současnosti se realizuje 31 projektů stavebních na různých školách v částce bezmála 300 milionů korun. Z 85% to hradí Evropská unie. Asi ty nejvýznamnější akce jmenoval bych stavební učiliště v Plzni a střední odborné učiliště v Sušici. Jsou aktivní žáci v Plzeňském kraji? Velice aktivní, já jsem na ně velice hrdý. Řada národních a mezinárodních úspěchů. Ty nejvýznamnější úspěchy z té mezinárodní sféry máme z loňského roku vítězku mezinárodní chemické olympiády a v letošním roce ta samá žákyně získala stříbrné ocenění na olympiádě v Paříži. A potom bych možná vzpomenul ještě mezinárodní geografickou olympiádu, kde se náš absolvent naší školy umístil na třetím místě. Všechny těch úspěchů je daleko více, ale všechny ty zmíněné já si pozvu právě v září na Plzeňský kraj a budou oceněni. Jak se vám daří udržovat zájem žáků o přírodovědné a technické obory? To je dobrá otázka, protože to trápí celou zemi a dneska hodně dětí inkluduje ke studiu ekonomických, humanitních oborů a trošku nám abstrahují od matematiky, fyziky. Já si myslím, že cesta je přirozeně motivovat. Nemyslím si, že je dobré dělat sociální inženýrství a snažit se ty děti nutit k něčemu, aby něco studovali, co nechtějí studovat. A my proto máme asi desítku projektů, které realizujeme ročně. Šikovné ručičky, řemeslo má zlaté dno, technická olympiáda, soutěž v robotice. A snažíme se, aby se vytvářely na školách týmy, které v jednotlivých oborech soutěží. Tím se snažíme přirozeně vtáhnout děti k této oblasti. A musím říct, a potvrzuje se nám to ze zkušeností, že řada z nich opravdu potom začíná přemýšlet o tom, že bude studovat něco, co souvisí s technikou. Jak vy osobně vzpomínáte na začátky školního roku? Já jsem začal do školy chodit v Planeu Mariánských Lázní. A to je taková, ať se plenáci neurazí, taková větší vesnice a já jsem to tam měl strašně rád, ale každý tam znal každého. Jako prvňáček jsem se do školy těšil velice, jak ve druhé třídě už to bylo horší. A musím říct, že moje maminka pracovala ve školní jídelně a tatínek měl ševcovskou dílnu hned naproti škole. A takže když jsem něco ve škole provedl, co se stávalo poměrně často, tak jsem to první schytal od maminky ve školní jídelně a po druhé hned u tatínka, u kterého jsem se vždycky cestou ze školy musel stavět. Pane hejtmane, součástí nových dílů budou také nejrůznější pozvánky na zajímavá místa v Plzeňském kraji, který budete natáčet vy sám. Kam se podíváme první pozvánce? No tak předně, já bych chtěl avizovat, ať diváci omluví technickou kvalitu těchto vstupů, protože natáčím sám, buď se selfie tyčí, nebo ze stativu, který si sám přinesu. No a ta první pozvánka bude na dožínky Plzeňského kraje, přímo z farmy, kam zveme diváky, a to je farma Moulisových. Tak se na ní podíváme.
Dobrý den, milí krajané. Dneska bych vás chtěl pozvat na dožínky Plzeňského kraje, které se budou konat 7.9. v malé vesničce Mlýnov na kouzelné farmě manželů Moulisových. A nejlépe bude, když vám řekne sám pan Moulis, na co se můžete těšit. Já vám přeji taky dobrý den a budu moc rád, když vás přivítám s mojí manželkou u nás na farmě, kde se můžete zejména těšit na výborné jídlo, bohatý kulturní program, nejenom pro dospělé, ale i pro děti, který bude obsahovat vystoupení Anety Langerové, folklorních skupin, výstavu zemědělské techniky, výstavu drobných zvířat, takže určitě tady každý najdete něco pro sebe. Já se moc těším. My také. Tak to byla pozvánka na dožínky Plzeňského kraje. Pane hejtmane, děkuji moc za dnešní rozhovor. Já děkuji, nashledanou.